Vedení Prahy pokračuje v přípravách na spoplatnění vjezdu do centra metropole. Poplatek za průjezd některými ulicemi by se mohl začít vybírat už příští rok. Magistrát na základě požadavku městské části Prahy 1 už připravuje potřebnou legislativu k tomuto opatření. S tím ale nesouhlasí další městské části hlavního města. Spoplatněný vjezd do centra má zajistit vyhláška, kterou už mají třeba v Karlových Varech. Omezení se má týkat zejména malé strany a části Starého města, a to zejména v blízkosti Vltavských břehů. Připravujeme čistopis návrhu té vyhlášky, která by spoplatnila vlastně dvě ulice v centru hlavního města Prahy. Jednak je to tedy ulice Karmelická plus nějaké přilehlé části ulic, náměstíčka, Velkopřevorské náměstí, Malteské náměstí, část újezda pod ulici Vítěznou třeba. Stále znova musíme vyvracet mylnou informaci, že se bude městská část zavírat. Nebude se zavírat. Se stavěním závor se ale nepočítá. Vše mají hlídat kamery, které budou snímat poznávací značky aut. Jejich majitelům pak datovou schránkou nebo dopisem přijde příkaz k úhradě poplatku. Stále se také jedná o tom, kdo bude mít splacení výjimku. Přirozeně musí mít rezidenti integrovaný záchranný systém, to je zcela přirozené. Dále samozřejmě také ti, kteří zde mají provozovnu. Uvažujeme o tom, že by se jednalo také o osoby blízké, pokud mají v centru někoho, koho musí obsloužit. Průjezd by měl vyjít na 200 korun za 24 hodin, měsíčně pak na 2000 a roční poplatek by podle radnice Prahy 1 měl stát přes 20 000 korun. Podle starostky Prahy 1 se placení nevyhnou třeba firmy s papírovou adresou v centru. Co se firem týče, tak tam je důležitý ten moment, že by to byly firmy, které zde mají provozovnu. A tam ty schránkové firmy do toho samozřejmě nespadají. Platit za průjezd mají i rozvážkové a kurýrní služby. Ta částka se nám nejeví jako tak vysoká, že by se nutně musela promítnout v cenách. Upřímně řečeno, projíždí nám tady 70 000 aut denně, která vlastně činí tu rozvážku. Spoplatněný vjezd do centra města by byl navíc i mezinárodně vymahatelný. V současné době metropole tratí na nezaplaceném parkování turistů 100 000 ročně. V případě, že by došlo k nějaké nehodě třeba v tunelu Blanka, tak samozřejmě bude možné dočasně tu poplatkovou povinnost vypnout. No, my jsme proti od začátku. Praha v té své velikosti je jediným městem, kde není dokončen ani jeden obchvat. Až bude dokončen minimálně ten vnitřní, pojďme se začít bavit o tom, jakým způsobem odlehčit tady dopravě v centru, logicky. Ale není možné začít od konce. Ten vnější staví stát, proto se taky v tom tolik angažuju. Co se týče vnitřního městského okruhu, tak pevně doufám, že i v tomto směru Praha přidá na plyn. Zásadní ale je i z hlediska celorepublikového, aby nejprve vznikla infrastruktura, která je schopná odvést tu tranzitní dopravu. Sousední městské části Prahy 1 se teď bojí, že se doprava přesune k ním. Já se nedivím Praze 1, že takovýhle nápad z nich vypadl. Dobře, mají na to právo. Ale nechápu to ostatní, protože je to věc, která není na stole, kterou nikdo nedal k projednání. Taky budeme projednávat nejprve s městskými částmi a potom následně jej budeme projednávat v koalici tady na magistrátu. Finální výsledek tak musí posvětit zastupitelé na magistrátu. Karolína Pavlínová, Televize Nova.